účel naší cesty byl jasný. Chtěli jsme se seznámit vlastně s informací, jak probíhá nasazení našich vojáků, jak probíhá nasazení i příslušníků aktivní zálohy. Vlastně po cestě jsme navštívili několik těch stanovišť, bylo jich asi 5 nebo 6, tam jsme vždycky měli možnost promluvit si s tou hlídkou. Zpravidla to byli 2 vojáci, 1 policista, někdy byl 1 voják z povolání, 1 příslušník aktivní zálohy, 1 policista. Předtím jsme vlastně měli možnost navštívit prostory územního odboru policie České republiky Břeclav. Viděli jsme práci policistů na místě, viděli jsme tam i samozřejmě uprchlíky, kteří byli kontrolováni, registrováni, byly jim snímány otisky prstů. Za mě jako za ministryni obrany můžu říct, že jsem velmi ráda za to, že se nám podařilo vlastně nasadit v takto krátkém čase příslušníky aktivní zálohy. Moc děkuji za to všem lidem, kteří s tím pomáhali, ať už jejich velitelům, nebo i samozřejmě zástupcům generálního štábu.